sit here. Inside it. Your thing, so. V obalu po dva. Jo. Ta Kalifornie, jak tam musí být, ale... Tak já mám iPhone a můžem se podívat, co tam je vzadu. Můžem to porovnat. No, že budu koukat s tebou, aby jsme to měli na kameře. Jo. Uděláme nějaké fotky, tak vás tam tady odtud? No, určitě do auta.